Možná ochránka prostě to mi právě líbilo, jak nedávno nějaký hodil komentovat jako televizi, když jsem říkal, že se na to není dívat, některý lidi poslouchají, ještě si berou balón. Vládě nás. Já doufám, že to funguje, já s tím neumím, to je takový neštěstí pro mě. Nějaký chemper. To snad filmuje, ale já nevím, jestli to filmuje, jo? To je právě to. Jsem dostal práci. To filmuješ? No snad. Kdo ví, jestli. Holky, koukejte se do kamery. Já nevím, jestli tam leze. Mírinko, koukni na mě. To určitě, který mě neví, to je očividně. No, ještě kurka taky ne. No správně, ještě jdu. Takhle můžu na tebe, takhle zamrkat. No, to je ono. Tak, ještě snad já, jestli si tam taky ocknu, no to snad bude stačit.